Patrik Šudák vám zahraje na klavír solo Jaroslava Ježka. Klobouk vykřoví. Si dovolit tam zaspívat, protože dneska nám nedorazí žádný zpěvák, všichni se nachladili, takže dneska ani nepomohla ani svařák, takže jsem si dovolil odspívat jednu písničku a další skladba bude Blackbeard, Černý pták. Thank you.
ukázalo několik solistů, já jim chci podotknout, že každý big band nebo kapela tohoto stylu se vyznačuje hlavně dobrou rytmikou a prvním trumpetistou. Dneska náš první trumpetista, Honzik Macák, dlouholetý člen náš, od malička, od 7. třídy, už tam hrál. A jste se právě domlouvali, kolik máme roku od založení. Tak jsme zjistili... Desítka to možná bude už, no. Nebude to desítka jako pivo, ale už těch 8-10 let můžeme spolu ohrčit. Tady kluci mě napovídají a slečný z boku. Z boku jsme po pravé straně, že prý 8. Takže doufám, že za 2 roky oslavíme nějaký jubilejní koncertem. On říká, že nám přijde pomoct. Takže další skladbu Kroma zahrajem. Charakteristický valc pro nás je Čača. Takže mě na to zahrajeme tvůj Čačí.